Pražská vodohospodářská společnost začne připravovat stavbu takzvaného energocentra. To má v budoucnu využívat teplo získávané z odpadních vod k vytápění pro přibližně 200 000 lidí. Projekt má snížit závislost města na teplu, které dosud získává spalováním fosilních paliv. Velký přínos je, že samozřejmě tady máme jako obřímný energetický zdroj tepla, který pokud budeme schopni rozvést do Prahy, tak jsme skutečně schopni pokrýt spotřebu až 83 tisíc domácností, víc než 200 tisíc lidí, a to ještě tedy ekologicky šetrným způsobem. Energocentrum má být totiž schopné pomocí výměníků získávat přebytečné teplo z odpadní vody zpracovávané v ústřední čistírně odpadních vod na Císařském ostrově. Praha by tak snížila svou závislost na plynu a na mělnické hnědouhelné elektrárně, která v současnosti vytápí velkou část pražských domácností. Výhled je, že by mělo začít fungovat do roku 2030. Zároveň u toho energocentra v rámci toho procesu, který nás teď čeká, tak je samozřejmě možnost jeho postupného spouštění. My to musíme propojit až do Holešovic na teplárnu a odsud ještě udělat tu propojku ve Zlávku v Most, tak aby to mělo odběr, protože pokud produkuju teplo, tak musím se také dostat s tím teplem k zákazníkům. Proto tam hrajou zásadní roli kolektory a překročí to díky tomu, i s těmi kanály, které k tomu ještě budeme potřebovat, to překročí miliardu. Budování vlastních zdrojů tepla je součástí klimatické strategie, kterou si město schválilo v roce 2021. Je to způsob, kterým bychom chtěli na ústřední čistírně odpadních vod využít toho rozdílu tepelného, kdy ty odpadní vody jsou celoročně přes 15 stupňů a díky skutečně soustavě silných tepelných čerpadel o výkonu až 2x90 MW jsme schopni tu teplotu zvýšit až na 110 stupňů a tím pádem ji dodávat do toho systému centrálního zásobování teplem. Metropole je z velké části závislá na teplu z Mělníka, které vzniká neekologicky spalováním uhlí. Dálkovým teplem je v současnosti vytápěno asi 230 tisíc pražských domácností, dalších 90 tisíc používá elektřinu, 200 tisíc pak lokální plynové kotle a dalších zhruba 40 tisíc používá blokové plynové kotelny. Kristýna Svobodová, Televize Praha.